Deník Moje noviny. Nám byl nahlášen požár chaty u Větnického hrbníka, kdy jsme přijeli na místo zásahu. Střecha byla v plamenech, jednotka provedla odpojení elektriky a vynešení 15-litrové propanbutanové lahve a prováděla hašení střechy. Bohužel pravděpodobnou příčinu vám neřeknu, protože neznám. Jinak v chatě se nikdo nenacházel, provedli jsme průzkum chaty celý a nikoho jsme tam nenašli. Deník Moje noviny.